Čau, smetáku. Ahoj, Honzi si. No, na poště. Ty Rosino, to byl zápas. A co, jak to dopadlo? Vyhráli jste? No, nakonec jo, ale takový drama na závěr, to se ještě nezažilo. Jsem to utáčel. A co ty, jak to, že jsi nebyla? Já jsem přemýšlela o nás a napsala jsem ti dopis. Jo, děkuju, já miluji poštu. No, je to jen takových pár věcí, o kterých jsem přemýšlela. Předtím, než se vezmem a chci vědět, co ty si o tom myslíš. Tak jo. Dobře, tak 10 hodin večer. To abych se vral na tuhle potvůrku, co? Jo, běž si to přečíst a my tady budeme čekat. Tak jo, tak já sem přijdu za 18 listů popsaných z obou stran. To je vynikající, Simo. Zatím. Co s tebou, Honzi si? Jak to, že jsi nepřišel? Hotovo. Teď jsem to dočet. Teď si dočetl. No, víš, když... Určitě ti na tom hrozně záleží. A nám oběma na tom hrozně záleží, tak já jsem chtěl číst každý slovo alespoň 2krát. A je to tak? Cože? No, je to tak? Je to tak? Je to tak? No, já jsem se chtěl ještě tady podívat na jednu pasáž, víš, ještě si to pro jistotu tady takhle ještě jednou pro... Co to povídáš? Říkal, že jsi to četl 2krát. Tak už to četl nebo ne? A jestli nad tím musíš přemýšlet, tak to... Počkej, syno, počkej. Víš co? Já už nemusím přemýšlet. Já už jsem se rozhodl, že to tak je. Doopravdy? No jistě, opravdu. Ježiš, málo bych zapomněla, já mám jít s Barčou na kafe. A je to tak? Rozhodně, to zcela určitě tak. Zkusíme to ještě jednou. Dobře. Je m'appelle Claude. Je de Primlu. Tak to teda rozhodně ne! Tak co se stalo? Kámo, to nepochopíš. Normálně napsala dopis 18 A4 popsaný s obou stran, kde tam píše o všech těch sračkách, které jsme spolu zažili už od začátku vztahu. A chce, abych se ke všem těm sračkám přiznal. No chápeš to nepochopíš, ty. Ruma, prosím, velkýho. Ty jo, viděl jsi to. To byla rychlost. Takže to jsme. To bylo u mě, to zvonečku. Tyjo, Baruš, napsala jsem dopis Honzovi. Mělo to 18 stránek. Popsala jsem to z obou stran. Spoustu věcí jsem si vymyslela, domyslela. Prostě všechno, co bylo špatně na čem to. On to všechno přiznal. Jo, je to úžasné, protože miluju. Miluju tě. Já tebe taky. Byla jsem nervózní kvůli tomu dopisu. Ale tím, že si všechno uznal, tak si akorát dokázal, jak moc si dospěl, chápeš? Dejme tomu. Ale jo, dospěl. To ze mě si zabudoval. Jen škoda, že jsme ztratili ten měsíc. Ale jsi zapotřeboval, abys to všechno pochopil. Tak, pojď. Faktura. Co to je?
Já to říkám.